Bitvu zahajuje trochu váhavě císařská strana. Císařská armáda se šikuje k útoku. Jednotlivé pěší útvary se srovnávají do pochodové formace, aby zaútočili na návrší Bílé hory. Bitvu začínají jednotlivé baterie. Palba je poměrně česná a císařští dostávají plný zásah. Císařské čelní jednotky kolísají a stahují se z dosahu děl. Přední tercie se zastaví, ale zadní útvary se valí dopředu přes. Důstojníci mají plné ruce práce, aby sešikovali vojáky do útočné formace. Janek nevěří svým očím. Bitva opravdu začala. On se musí s klukem šikovat boji a Tomka, ta je tábor. V duchu si říká, jakmile to půjde, prchnu k Tomce a vyvedu jí zbyt. Stejně to necítí jako moji válku. A páni, ti jsou ukradeni. Děla dopředu. To je jasný signál pro císařskou armádu. Císařský dělostřelci odpovídají také palbou. Jejich děla nejsou ještě úplně připravena. A ani střelba není přesná. První salva zdaleka nezasáhla požadované cíle. První řady stavovských mušketírů po jednotlivých jednotkách. Střílí se na přeskáčku proti sobě. Bojiště je plné kouzlo a u předních jednotek jsou první paty. Thank you.
Stavovští velitelé neudrželi svoje čelní jednotky v obrané pozici a ty, nechající se strhnout krátkodobým střeleckým úspěchem, vyrazili proti nesečikovanému nepříteli. Ani císařští ovšem nehodlají čekat na přímý útok a sami se vrhají do protiútoku. Do útoku se vrhá lehká jízda, která se snaží podpořit sílu útoku. Zmatku v císařské armádě využívají jednotlivé útvary stavovské armády a se záměrem vyvolat rozkol dotírají na ještě zcela nesezadenou císařskou armádu po celé délce frontu. Že tento nekoordinovaný výpad byl odražen. A nyní již sebezená císařská armáda přebírá iniciativu. Císařské baterie s daleko větší přesností zahájily palbu na pozice stavovské armády. Balonská tercie se tu nedopředí.
na pravém křídle se snaží zaútočit na turnu pěší pluk. Vrhá lehká jízda, která se snaží podpořit sílu útoku. To se jim ovšem nedaří. Tento pluk patří k nejzkušenějším. Zastavuje císařské a nutí je k obraně. Turnu pěší pluk jde vpřed a útočí palbou. Se střídavě po útvarech i ostatní pluky mušketýrů. Balonská tercie se hroutí a pod tlakem se stahuje. Je nyní na císařství, aby situaci zvrátili a své pravé křídlo posílili. Stejna reaguje vysunutím levého křídla, které se mění v koncentrovaný útok. Co se to děje? Turnu pluk nevydržel a začíná ustupovat. Ne, ne, on prchá. Na levém křídle to prostavy vypadá nebezpečně. Situaci řeší pěší pluk hraběte Hohe, který kryje útěk turnových vojáků. Ovšem i Hohenloheho pluk je vystaven velkému tlaku.
přidávají se i muškety. Císařské pluky zastavují svůj postup a čekají na posily z druhé linie. Toho využívá pravé křídlo stavovské armády proti útoku. Celá fronta se pomalu pootává. Hornorakouský, Anhaltů a Šikův pluk vyrazili kupředu, aby udeřili na armádu katolické lidi, stojící na pravém křídle sestavy. Jsou přivítáni prudkou palbou, ale jejich tlak vede až k přímému boji v kříž. Zdá se, že se zastavují a drží pozici. Vraťuje se ovšem na pravé křídlo císařské armády. Zde se dá do pohybu nějaká tercie, kterou podporují dva německé pluky. Kaplířův pluk podporuje Hohenlohův pluk při obraně tábora. Knížeti Kristiánovi z Anhaltu začíná pomalu docházet, že bitva se nevyvíjí dobře. Do takové situace se za celý svůj vojenský život nedostal. Měli jsme tak výhodné postavení, ale co se dá dělat, když najatí žoldnéři Bůh ví odkud nemají vůli bojovat. Stavovské jednotky jsou obklíčeny v táboře a odolávají nesmírné útraty. Hohenlohův pluk nedisciplinovaně vyrazí stečí do protiútoku. Mnoho mužů. Nyní se situace opravdu nevyvíjí dobře. Celé levé křídlo české stavovské armády kolísá a dokonce je napadena i baterie dělostřelecká. Zdá se, že císařská armáda výrazně tlačí pravé křídlo a má evidentně nadat. Razantní útok mladého Kristiána z Anhaltu, který se snaží zastavit císařské pluky. Strhává sebou i část pěší a snaží se rozrazit střed.
Bílé jistě se daří zastavit útočící buď a jejich nenadálý tlak vyvolal paniku v císařské armádě. Do buďku se zapojuje všechna jízda císařský. Opětovně se zapojují i německé pluky. Mají výraznou převahu a stabilizují celou bitevní linii. Generál Karel Buonaventura Bukoj nasedl na koně, aby pomohl svému vojsku, když se začalo stavovskému vojsku dát. Ale nešlo je na bojišku, bylo nebezpečí zažehná. Na straně stavů se za liniemi šikuje lehká jízda. Ta snad zastaví hroutící se pohybu. Ale dostávám zprávu, že lehká jízda bez matky utíká přes motol pryč z boje a je pronásledována císařskou jízdou divokých Poláků. Jízda pronásleduje prchající vojsko a společně s pěchotou dotírají na tábor, kde se opevnili poslední zbytky pěchoty a snaží se tábor bránit kruhovou obranou. Ani ne tak proto, aby se snažili udržet bitvu. Je proto, aby zachránili svůj drahocenný majetek, se kterým se drahočili přes celou Evropu. Tábor je odříznut a odříznut. A rozhořčený odpor jen na chvíli zastavuje nápor císařské armády. I Janek, který patří ke kaplířovi pluku, se výrazně zapojuje do obrany. Začíná mu být jasné, že bitva se nevyvíjí dobře. Myšlenky, které se mu honí hladou, povelí zaňkouku, která zůstala v táboře. Sám vidí, že zabije ho kulku zímou. Někteří se zachraňují útěkem a někteří padají mrtví na zem. Napadla ho jediná spásná myšlenka. Spolu s Tomkou se ukryjí pod rozbitým vozem a přikryjí se mrtvolou spolubojovníka a tak si jich snad nikdo nevšimne. Tábor je dobrý a zbytky stavovské armády se dostávají do obklíčení, které se kolem nich pomalu stahuje. Císařští nemají čas plnit vojenský tábor stavu, ve kterém se ještě tu a tam brání hrstka vojáků. Musí se stočit napřed a uzavřít obklíčení. Předová dělostřelecká baterie stavu, jako by dál odolávala všem útokům. Zdá se, že pro ně boj rozhodně neskončil. Vojáci patří k elitní dělostřelecké jednotce hrabě bez Anhalty a jsou připraveni svoje postavení uhájit. Císařští to vidí jinak. Baterii odřízli a pomalu utahují smyčky. Útoč! Snaží se toto klíčové místo získat. Thank you.
Nakonec boj může proti muži rozhodnout. Císařští vojáci jsou v přesile a baterie dlouho nevydrží. A poslední strategický bod slovenské armády je stavovské vojsko ztrácí i poslední děla a na bojišti zůstávají jen poslední osamocené jednotky, které ještě vzdobí. Samotné zůstává poslední klub, který se brání s velkým nasazením a odvahou. Je ale již zahán a nepřátelé odvahu. Ještě poslední šance přijmout parlamentáře a složit strany. Ne. Kapitulace je odmítnuta. Přichází poslední.
konec. Plukovník Jindřich Šlik z Holiče a Pasonu se vzdává, aby ušetřil svých mužů. České stavovské povstání je poraženo. Stavovské vojsko prchá ku Praze, ale ne aby bránilo její hradbu, ale aby se zachránilo útěkem. Český král Fridrich Falcký ještě té noci z Prahy utíká. V oboře letohrádku Hvězda je ukryta poslední záloha, Fridrichova královská garda, která ovšem nedostala hlášení o stavu bitvy. A tak zůstala v obklíčení. A císařští vojáci v návalu vzteku celou jednotku úplně zmasakrovali. Je dobojován. Na bojiště přicházejí ženy, které hledají své muže, bratry, syny a také ti, co si chtějí odnést nějakou trofej. Této situace využívá Janek s Tonkou. Janek odhodil svoji uniformu a jen v prosté košili využívá zmatku a s Tonkou prchají z bojiště, aby se ukryli. Jejich příběh dopadl šťastně. Přes hrůzné události, které právě spolu prožili, je čekal dlouhý společný život.